typicky americký policajti a jako střílejí do těch lidí jenom protože nevědí, co s nima má dělat. Takže naprosto typicky se stává, že on před tím podezřelým ustupuje, řve na něj, velký černoch mu jde naproti, rozhazuje ruce jako co blbneš, a on je někde zatlačený do rohu nebo ke zdi, jako kdyby ji nemohl obejít, cokoliv. A najednou, protože už prostě nechce ustupovat nebo nemůže, tak ho picne, protože chlap byl opilej a protože jako se cítil silně, cokoliv, tak tam zastřelí podezřelý. Takových videí je plný internet. Je to blbost. Místo toho, aby ve chvíli, kdy chlap na něj a nastupuje, tak na něj zařval jednou, dvakrát a picnul mu prostě do ksichtu. Jo, vyrazí mu zuby, jo, zlomí mu nos, ale Ježíš si zachrání mu život.